Když je hora před náma. Ještě slabý 2 kiláky, bajloko. A jsme nahoře. Krásná holka, opět na vrcholu, jako první. Vidíš, to je úleva. Jí zase na chvilku po rovině. Tak kudy mám přes tebe, tady okolo? Tak, za chvilku začne závěrečné stoupání na vrcholek. Tak poslední pohled z podvrcholu a jdeme na to.